Tak Mára po druhý, vole. Počkej, já si jdu zezadu, aby byly vidět terče. To nebylo. Jo, sklenici máš. Počkej, dobře ulítla, vole. To mělo být na co, na víčko? Ty vole, to je malý, veď, kurva. Aské, to šlo dobře ven, vole. A poslední, bych řekl, možná. No. Ty jsi trefil i terč? Jo. To je Mára. To jsem já. Ty vole, tady na to jsme neskusili, vole, to splývá se zdí, vole. No, ty máš ten hodejšek, no. A jsem blízké středu, ať. Ty pičo, ukáž. Hezky. Ty vole, to je jedna skvělá. Hezky, ty vole, čum na to, vole. Jenom ta dírka, ne, úplně skrz, ty vole. Ty kokot. Hovno, to není skrz, to je jenom papír, vole. Papír. A tady ty jsem cinknul. Že jo, ty vole, to nějak drží, jsi viděl. No, tak jo. Víčka, to máme radost. To jo, no, ty vole, to se strefil dobře. Dobře trefený. Ta džurka tam. Která je moje, ty vole? No ta džurka, vole. Tady to je moje, jo? Jo. Tak zkus potom, vole, až poješ, vole, na řadu tady ty, schválně, vole. A víčka si nebral, koukám. Tady na to jsem střílel, ale netrefil jsem. Tak Škoda. jsem se rozhodl na to malý. Ono je lepší, když stojíš přímo naproti tomu, víš co? Ty od toho střílíš jakoby z úhle, vole. Takže příště si stoupni víc doleva, až budeš brát to víčko. No, zupa, to nakrmíme. Počkej, ty 3 překrmený, až tam dáme, co s tím. Ale nemáš ty zásobníky na to, že to tam dáš jenom. No, ty se na flobrtky bohužel taky nedělají, no. To mě fascinovalo u bunkáčů. No, jsou ty rychlo nabíjecí ty, no. Jednorázový, to šoupneš a to vyhodíš. No, jasný, no. Ještě tam máme tak na 2 zásobníky, no. Možná na 3. Jste hodně stříleli. No, na terč jsme dávali. A pak ještě na ptáky a taký kraviny, viď. Tak. No. Tak schválně zkusím taky to mikrovíčko, no, jestli se jim podaří. Ty pečo, na poprvé, to čumím, tamhle ta sklenice nějaká zakletá, vole. Hlavně tvrdá, Ty vole. vole, zkusím ten vršek. Čupka, vole. Zadrží, ty vole. Fetku seru. Příčka má větší sranda. Na ten hakis. Ne, No, na ten hakis, víš. na ten tenisák. To je krasrání, ty vole. To jsme kokoti, ty vole. Opět. To jsme kokoti, vole. To vysyp. Ty jsi to přiblížil, jo? Jo. Hezky. Aby to šlo vidět. Mhm. Ty vole, že to natáhne, vole. To víš, no, už je zahřátá holka.